On už jezdí delší dobu, ale přesto. Martin Klepáč společně s Petrem Krčmou a Peugeot 205 GTI. Myslím, že o nováčcích stále ještě se hovořit dá. Martin Klepáč jezdí teprve od loňska český mistrák. Říkali, že zamknou se v autě, podobné ukazují, že nemají čas. Takže tady bohužel. Petr Krčma říkal, že doma zapomněl heligonku, takže nám ani nezahraje, bohužel. Příští rok. Na tom, jestli bude volná trať.
Ty problémy, co má každej. Ale auto je v cíli, a vy jste v cíli, to je základ. Jo, se hezky, opravdu. I spolujezdec zase sdělá pro mě, trošku zrychluje mi tak. I spolujezdec. Tak, dobrý, výborný, dobrý pánové, gratulujeme. Desátá tyčka.